Jsme taková kapela, která je založená hodně na textech a snažíme se bavit lidi a přinášet do těch písniček, který mají nějaký vtip, ale taky ještě nějaký další třeba přesah. Já jsem si všimla, že to je hodně o textech. Kdo píše ty texty? Ty texty píšu já ve spolupráci s kytaristou Jendou Vávrou. Jsme taková ta tvůrčí dvojice té kapely, která přichází s novýma nápadama. Vždycky se sejdeme my dva dohromady a on hraje na kytaru a já do toho začnu třeba něco zpívat. Bavíme se o různých věcech, pak ty texty různě společně dotváříme nebo je píšeme i každý zvlášť a pak si to nějakým způsobem srovnáváme a dáváme dohromady. Takže je to takový, my tomu říkáme tavicí kotlík, házíme nápady do tavicího kotlíku a čekáme, co z toho vznikne. A co je pro vás inspirace, když to píšete? Myslíte na nějakou událost, co se stalo? Ne? Tak inspirace je pro nás určitě život obecně, všechno, co kolem sebe člověk vidí a co zažívá. Myslím si, že asi největší inspirační zdroj pro nás je to naše kamarádství, které v té kapele máme, to, že navzájem se bavíme o nějakých věcech, nějaké věci probíráme a navzájem tak nějak vtipkujeme o některých věcech, takže to nás potom inspiruje k tomu, aby vznikaly ty písničky docela vlastně spontánně. Máte nějaký hudební vzor? Já myslím, že nemáme přímo vzor, máme určitě spoustu muzikantů, kterých si vážíme, který se nám líbí, ale musím říct, že náš hudební vkus v kapele se hodně různí, že se málo kdy jako shodneme třeba na tom, co budeme v autě poslouchat po cestě na koncert. Co si myslíte, co je potřeba pro člověka, aby se stal dobrým autorem písní a textu? Já bych řekla, že je to určitě nějaký neotřelej pohled na svět kolem sebe. A to si myslím, že je asi pro každého umělce důležitý, aby viděl věci, které jiní lidi nevidějí a ukazoval jim je. A jakou píseň z těch vašich byste nazvali svou srdcovkou? Já osobně mám ráda písničku Pout se točete pásone, což je písnička o workoholicích, o lidech, kteří hodně pracují a kteří běhají v tom kolečku. Dneska je to studentský festival pořádaný Masarykovou univerzitou. Mohla byste něco poradit studentům? Nějakou? Co teď poradila studentům? To je... To je taková otázka, která by se hodila možná pro nějakou už jako hodně starou paní. Ale já bych jim asi, já rozumím, ale já bych jim asi poradila, aby dělali hlavně to, co je baví. A jestli to ještě nedělají, tak ať to hledají intenzivně, protože si myslím, že to je nejdůležitější v životě, najít to, co vás baví. A je něco ve studentském vašem životě, na co si ráda vzpomínáte? Tak já jsem studovala herectví na DAMU, takže tam samozřejmě je docela sranda. Herci jsou takový hraví, takže těch momentů, třeba na který já ráda vzpomínám, je opravdu hodně, protože prostě ty herci prožívají řadu komických situací během zkoušení a během toho studentského života. Ale jakož bych konkrétně vypíchla asi nějakou, to teď si nevzpomenu. Stalo se vám něco trapného na koncertě? Prostě nějaká taková situace? Mám pocit, že se nám stává trapných situací poměrně dost a na tomhle je ta kapela vlastně založena, ale cílem je nic si z toho nedělat prostě. No. Trapas se musí umět prožít.